Ahoj, lidé dobří. Tak máme zase krásný den. A mě to nedalo a vytáhlo mě to ven. Všude řádí pamperlice. Já už mám předvařenou druhou várku na pamperliškový med. Tak jsem vzala moji kamarádku. Jdeme spolu na rajs. Jdeme se couvnout a podívat se, co komu kde hezky kvete nebo nekvete. Tady jsou hyacinty odkvetlí a tulipány už taky odkvetlí. Takhle odkvetlí tulipány. Modřence taky už pomalu budou končit. Ne. Tady jsou hezky. Tady jsou hezky. Takovýhle hezky jsou tady. No. A dívejte těch sedmi krásek. Kobereček sedmi krásek. No a pamperlice. Ty řáděj. No, růžičky taky. Všechno. Příroda jede. To mám ráda. Tady potkávám nádherně rozkvetlou třešeň. Podívejte se na to. Koukejte na to, to je krása. To je krása. Třešně miluju i takhle v květu. I potom, když už jsou zralé. To miluju. Tak, tamhle dole je můj domeček. A tady takhle rázuju, ještě půjdu tamhle ven, ale teď se musím jít podívat tamhle k tomu stromu. Ten je taky v plném květu. To je takový hezký. Jak to kvete všechno. Jak to mohutně všechno kvete. Tady je větev, na kterou došáhnu. Tak se jdeme na to podívat, na tu krásu. Koukejte se na tu nádheru. Podívejte. Není to krása. A včelky. Jak to bzučí včelkama. Chvíli budu sticha, jo? To jsem zvědavá, jestli tam budou slyšet. Tak se na to podívejte. On ještě není. Spadl mi klobouk. Ani konec dubna. A ty šeríky. Už jen puknouci naběhlý poupata na květ. Podívejte se na to. Podívejte se na to. Já jsem si vždycky na mládí říkávala, když byly ty plakáty, jak byli ruský vojáci vítaný šeříkem. A mělo to být 5. května. Teď přece v tu dobu ještě šeříky dávno nekvetou. No, a dívejte na to. Ona není ještě konec dubna. Oni už skoro kvetou. Oni už skoro kvetou. Tak jsem jim křivdila. A pořád ven. No prosím. A tady ten bílý šeřík, ten už přímo kvete, dívejte na něj, jak je krásný. A to je letos jaro divoký. To je letos jaro divoký. A krásný. No to je úžasný. Tak,
A zase včelky. Zůčej, pracujou. No. Tak jdeme dál. Tak. A jsem v lese. Tady je příjemně. Chládek. Sluníčko nepraží. Sluníčko praží venku do polí. A tady je příjemně. Tady je příjemně. Lepak. Procházka lesem vydá za 10 psychiatrů a psychologů. Tak. Tady teď schválně budu sticha, jestli uslyšíte ten zpěv. To jsem sama zvědavá, jestli to bude slyšet. Tohle je tak hezká cesta. To se tak příjemně jde. Člověk si užívá života. Je to hrozně příjemné. Sluníčko probleskuje, ale je tu chládek. Koruny stromů nade mnou, zelený stromy okolo mě. No, já normálně v běžném životě, jako na stěnách a na nábytku a na oblečení, já zelenou nerada. Ale takhle v přírodě, to mám ráda. To mám ráda, to se mi líbí. Tak jo. Pokračujeme tou krásnou cestou dál. A už jsem zase ve vsi. A mažu domů. Teď už je to skopečka. To už bude samo. To se skutálím. Tady už brzy pokvete kaštan. Ten vždycky tak nádherně kvete. A taky to tam bzoučí. No a tady jsou ty naše sakury. Dvě. A tam dole? Tam jsem doma.